podívali na Vážení snoubenci, milí svatební hosté, vítáme vás u dnešního slavnostního obřadu uzavření manželství. Dnešním oddávajícím je pan Tomáš Drobný, starosta obce. Pane starosto, dovolte mi, abych vám představila přítomné snoubence pana ženicha Miloslava Zeleného a paní nevěstu Blanku Sinkovou. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstoupí do manželství, prohlásili, že jim jsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav a že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Dohodli se užívat společné příjmení Zelený Zelená. Také mi dovolte, abych vám představila svědky tohoto slavnostního aktu paní Irenu Lehejčkovou a pana Josefa Lehejčka. Pane starosto, protože jsou splněny všechny náležitosti, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prosím, abyste jako představitel státní moci přijali jejich souhlasné prohlášení. Prosím. Vážení snoubenci, vítám vás zde v císařské slavnostní místnosti naší obce. Přišli jste sem, abyste spojili své životy v jeden pevný svazek a vzájemně se slíbili věrnost a lásku. Každý člověk touží mít někoho blízkého, kdo by mu rozuměl, s kým by se mohl poradit a o koho by se mohl opřít v těžkých životních situacích. Vy jste již našli jeden druhého, přesvědčili jste se o své lásce, důvěře a vzájemném pochopení. A nyní přistoupíme ke slavnostnímu aktu uzavření manželství. Táži se vás, pane ženichu, Miloslave Zelený, zda prohlašujete slavnostně, že si nejste vědom žádné zákonné překážky tohoto sňatku a že vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou nevěstou Blankou Sinkovou. Ano. Nyní se táži vás, paní nevěsto Blanko Sinková, zda prohlašujete slavnostně, že si nejste vědoma žádné zákonné překážky tohoto sňatku a že vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným ženichem Miloslavem Zeleným. Ano. Protože jste tímto souhlasným projevem své vůle splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Nové příjmení. A pod to rozená. No tak jak to zvládnete. Tak mě vítej.